Tvrdý játro není tak dobrý, jak měkký játro, to je jasný. Jirka Babica. Ahoj Pepo, takže jako česky jsem se učil, že jo, samozřejmě, zdravím diváky, takže připravili jsme si tady dneska italský risotto. Máme tady předkrájenou jarní cibulku, česnek, papriku, kuřecí maso. Rýži jsme si dali do vody, samozřejmě parmezán, že? Nesmí chybět. V neposlední řadě nesmí zapomenout na olivový olej. Proto to maso vzali, rozsekali ho, udělali si takovou mletinu, no a z toho si udělali sekanou. Jirka Babica. Když tam dáte cheddar, tak to budete mít mexický, když tam dáte ajdam, tak to budete mít český. No, když nemáte limetu, tak tam dejte citron. A když nemáte citron, tak tam nedávejte nic. Jirka Babica. Nefandím čirejm vývarům, já fandím Spartě. Tak ten, kdo nemá žampiony, tak ať si tam dá nějaký jiný houby. A teď důležitý, kdo nemá žádný houby. Když nemáme žlutou papriku, tak tam dáme zelenou papriku. Když nemáme zelenou papriku, tak tam dáme rajčata. Když nemáme rajčata, dáme tam česnek. Když nemáme česnek, tam nedáme nic. Jirka Babica. Tak taková kurkuma, to je japonský šafrán, ale který se používá ku podivu v Indii. Je to v podstatě takový barvivo. Jirka Babica. Mozzarella, to je takový sýr bez chuti a bez zápachu, ale je dost populární. Lidi, kteří hubnou, ho mají rádi. Jirka Babica. Tak alkohol měřím na panáky a ne na centilitry. Mám obchod s lyžema, zpívám, jsem dobrý milovník. Jirka Babica. Tvrdý játro není tak dobrý, jak měkký játro, to je jasný. Jirka Babica.